sněžce i v zimě. Museli jsme pomáhat, topilo se tu kamnama. Drevo nosit, polenka házet do kamen. No, celo se pomáhat, polenka nosit. Počkat, tady nějaké byly, tam jsou. Ukažte, no krásné polena. No a co vás napadne s polenkama? Něco nějak si zahrát. S tím vytukat. Zkuste. Serpentík dva špalíky, čert vyletěl z elektriky. Holky, kam běžíte? Jdeme hledat další. Tak běžte, já tu počkám. Ještě jsou já malučký, pozekal jsem kvapučky. Ej, zajdám hlude,
Simple cavarum. Kalvaria. Komedia. Si venku, venku. Že to je? Nějaký hudební nástroj. Tak nenapadá, to by asi šlo. Nenapadá třeba žeci kromelence. Nebo struhadlo. No, tak ne, holky. To je válka. Aha. Na té se dřív pralo prádlo. Dali se do mece, pojď. A pořádně museli. No, pořádně. No. A i Adélka si zkusí. No. A jakou básničku si k tomu řeknem? Tak. Peru, peru, šátky, no za naše svátky. Peru, peru, košile, na ty boží neděle. Yeah.
kůže vyprané a včil ho honěm usušit.